Letní měsíce jsou ve většině moravských vesnic obdobím, kdy nad jejich obzory můžeme spatřit hodovní máje. Symbol, který dává okolí najevo, že se v daném místě konají krojované hody. Ty jsou pro mnohé obce jednou z nejzásadnějších folklorních akcí v roce. A právě hodům mnohde předchází takzvané předhodovní zpívání, které ve Tvrdonicích nese název Potvrdoňskou máju. Před 6 lety se Tvrdonští vrátili k této tradici a slíbili si, že budou akci pořádat pravidelně. Hlavními pořadateli je mužský a ženský sbor Slováckého kružku a obec a stalo se už takovým zvykem, že každý sbor si zve dva svoje spřátelené sbory, chlapy chlapské sbory, ženy ženské sbory. Snažíme se doplnit některými našimi malými zpěvačkami, jak jste viděli, dětmi, které umí zpívat, aby se představili na veřejnosti, otrkali se a zvykli si. A jinak je to hlavně o tom, že se sejdeme, zaspíváme si, pobesedujeme. Opravdová taková beseda u cymbálu. Letos Tvrdonice navštívili mužáci z Charvátské Nové Vsi a Vacenovic a ženy z Moravské Nové Vsi a také z Vacenovic. Podvečer plný písniček doplnili místní soubory a také dvě malé místní sólistky, které tento rok pozbírali ceny na regionálních soutěžích. Připravili vlastně takové hodové pásmo, protože před týdnem jsme měli hody u nás moravské a tak jsme vlastně použili ty stejné písničky, samozřejmě z jinou cymbálovku, takže je to vždycky o něčem jiném a hlavně už se nám oddechlo po těch našich hodech. Fungujeme od roku 2000, to znamená, že je nám 17, takže jsme teenagerky, takže se nebojíme ten věk prozradit. Je to zajímavé, jsme vlastně z Moravské Nové Vsi, ale jsou tady děvčata i z Hrušek a z Prošánek, takže tak trošičku od toho podluží. Jaké pásmo jste si pro dnešní vystoupení připravili? No, náš umělecký vedoucí, Franta Novotný, tak ten nám nachystal písničky tam z Kyjovského Dolňácka, některé přímo z Vacenovic s původem, třeba dělaný Červený bílý tulipán. A dá se říct, že to je poznáte tady podle pohárku, byly ty písničky z našeho života, takže o víně. Já se zeptám, jak se vám zpívalo tady v Tvrdonicích, jaký máte k Tvrdončanům vztah? No úplně nádherně, tady parádní atmosféra, to člověka vtáhne, chlapi jsou na starou, děvčata místní taky, takže jak říkám, nádherná atmosféra, krásně se tady zpívá, paráda. Nalejme si, kamarádi, nech se srdce usmívá, hodová. Yeah.
Předhodovní zpívání je akce určená hlavně pro domácí publikum a jejich hosty, kteří se tu společně naladí na následující krojové hody. Připravili jsme si písničky z místního regionu od Františka Třetiny, významného klasického skladatele, a potom klasické lidovky. Snažíme se vybírat písničky, které nejsou až tak známé, hlavně aby to bylo zajímavé pro obecenstvo. A snažíme se nastudovat vždycky nové písničky, které nejsou úplně obvyklé a zažité, a přitom jsou krásné. Jak dlouho už jste členem mužského sboru a proč jste se jim stal? Já to přesně nepočítal, ale tak do 4 let. Co pro vás znamená folklor a hody? Máte rád krojované hody? Jistě, je to všechno. To je život. Vybíráme většinu ze starých novodobé písničky, když jenom teda opravdu potřebujeme trošku zase změnit ten repertoár, ale jinak se snažíme používat staré, třeba ještě z Bartošového zpěvníku z roku 1882, nebo potom ze Sušila, anebo také potom už teda novodobější písničky, které zpívá jako z Lanžotří, anebo hodně písničky, krásné písničky Fanoša Mikuleckého. V Tvrdonicích je před horama, zítra začínají hory. Co pro vás hory znamenají a folklor všeobecně? Folklor pro nás znamená hodně, protože jak vám můžu říct, že my vlastně jsme členky zakládající tohoto sboru, které už zpívají 36 roků v tomto sboru, takže to už je vlastně de facto dvě generace. A strašně jsme rádi, když aspoň malá troška těch mladých se zežene a pokračuje to, navazuje to. Pevně jsou přesvědčená, že folklor nevymře. Zbytek večera.